Krásný večer, vážení posluchači, vážení přátelé. Dnes je 30. ledna 2018 a vy posloucháte na Svobodném rádiu váš oblíbený pořad, a to pořad bez politické korektnosti s názvem Dynamit. Od mikrofonu vás zdraví a vítá Martin Dukát a také moje kolegyně Iveta Richtaříková, kterou nyní vítám. Ahoj Martine, krásný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Dynamitu a těšíme se na to, že si společně užijeme tu asi hodinu a půl až dvě podle toho, jak nám to bude odsejpat. A samozřejmě se těšíme především na vaše telefony a SMSky, aby se diskuze pěkně rozproudila, pokud možno od samého začátku. Ještě jednou vítejte a ještě jednou krásný večer. Já bych jenom řekl, že žijeme bohužel v době, kdy se nám lže. Já si vzpomínám, jak teďka v neděli jsem se probudil a otevřel jsem si náš server hlavní, takzvaný nejdůvěryhodnější server, a to i dnes, kde byla vlastně takový ten článek o tom, jak nám prezident Zeman vlastně škodí, že uplynul rok od té volby prezidenta a jak je to strašné, jak nás poškodil. A pak ještě jsem si otevřel server Novinky, kde v neděli místo nějakého pěkného čtení jsem si mohl přečíst rozhovor s panem Kalouskem. Je to skutečně mediální masáž. Ještě bych řekl, že na tom i dnesu všichni ty diskutéři byli pohoršeni Zemanem a dokonce nejenom v těch hlavních doporučovaných příspěvcích, ale v těch příspěvcích, které takzvané nejsou doporučované, to znamená, jsou seřazeny podle času. A bohužel teda musím říct, že naše mládež je vymitá a úspěšně prostě to takhle pokračuje. Takže jsme tu od toho, aby jsme to vyvážili, a jsme tu pro vás. Takže posloucháte Svobodné rádio a pořad Dynamit a bohužel máme takovou dobu. Musíme udělat všechno pro to, aby se ta doba změnila. Bude to práce na roky. Možná, že na to nebudeme stačit všichni, že potom ještě to budou muset tu naší práci dokončit nějaký naší pokračovatelé. Ale bohužel taková je realita. Jak to vidíš ty, Iveto? Tak, bohužel, člověk si někdy říká, když vidí to současné dění, že je to opravdu hrozné a nejsem tomu tedy ráda, když vidíme, jak se okolo nás naplňují ty prognózy, ty předpovědi, to, o čem jsme hovořili před 3 lety, čeho jsme se obávali, takže se to stává skutečností. Ale zase na druhou stranu pořád pozitivní síly ve světě jsou a řekla bych, že sílí. Je to zejména tedy Rusko, které svou geniální politikou Vladimíra Putina pořád pro nás uchovává ne jiskřičky, ale velké jiskry naděje. A konec konců i teď přece jenom ty procesy, které probíhají v Americe, bude to Ameriku hodně bolet, ale to odstřihávání těch takzvaných neokonů, těch amerických státních elit, to je zcela zjevné. Amerika skutečně ztrácí svůj vliv ve světě, její obraz, a to je taky záměr, se neustále zhoršuje. Čili ti neokoni, ty americké státní elity byly ještě horší než to, co máme tady
ve formě globalistů, i když to jsou také pěkní dárečci, jak dobře víme, a rozhodně to s námi nemyslí dobře, ale momentálně přece jenom vítězí to menší zlo z těch dvou a doufejme, že se to podaří ty procesy dovést do konce, protože nejstrašnější věcí, která by lidstvo mohla potkat, by byla skutečně třetí světová válka, jaderná válka, takže to je to pozitivní, že prozatím se daří ty lidi, kteří by ji chtěli, kteří za každou cenu kvůli svému pohodlí a bohatství a kvůli tomu, že potřebují mít pocit moci, protože jinak by na tom světě nemohli existovat, takže se skutečně daří jejich plány hatit. Ale jak jsi říkal, bude to trvat ještě dlouhou dobu, než se z toho vymaníme. Důležité také je, a je to každopádně dobře, je to pozitivní, nemám to slovo moc ráda, ale asi nejvíc vystihuje podstatu věci, že vycházejí najevo informace. To je nesmírně důležité. Bohužel spousta lidí před těmi informacemi strká hlavu do písku, protože si lidé připadají bezmocní a myslí si, že s tím nemohou nic dělat. No samozřejmě, pokud tomuto klamu a této jedné z největších lží, které jsou vypouštěny právě těmi světovládci, tak pokud tomu lidé uvěří, no tak potom skutečně bezmocní budeme. Ale na druhou stranu spousta lidí se probouzí a v tom je naše šance, v tom je naše naděje, proto taky tady jsme, abychom společně s vámi co nejvíc porozuměli tomu, co se ve světě děje, předávali to dál, ale zároveň taky, abychom si zachovali klidnou mysl, pokud možno i zdravě optimistickou mysl, protože těžko vytvořit lepší svět s tím, že bychom pořád jenom nadávali na to, co se děje, že jo? Takže se snažíme i o to vidět tu budoucnost před sebou, protože ona tam pořád ještě je, pořád ještě není všem dnům konec a není to ztraceno. Tak, já jenom jsem dal takovýhle úvod, aby ti, kteří nás poslouchají, tak aby byli prostě nějak v obraze ti noví posluchači, takže samozřejmě ta skalní část té naší rodiny, těch posluchačů, tak ti to vědí, ale nemůžeme tady říkat jenom věci, které prostě všichni, které prostě jsou nové, musíme také opakovat i ty věci, které prostě jsou zcela zásadní, ačkoliv prostě naše rodina Svobodného rádia je s nimi obeznámena, protože nevíme, kdo nás poslouchá z nových posluchačů, a ne po každé to znamená, že prostě jsou to posluchači hloupí, takže takové bych to uvedl na začátek. Takže Iveto, co tam máme, já jsem jenom ještě, jestli můžu, tak jsem teďka viděl tu schůzi těch čůníků, jak vlastně Topka a ti ostatní budou mít společnou kandidátku do Evropského parlamentu. Tak jsem si říkal, no tak už se houfují nám prasátka. Takže prostě tyhle ty věci takové, no. Takže samozřejmě dostali velkou mediální podporu na Seznamu, na televizi Seznam a podobně. Já si vždycky říkám, když teda ta Česká televize se bojí o tu nezávislost a když by o tu Českou televizi přišla, tak si myslím, že by mohli také ty redaktoři případně nastoupit do televize Seznam a ukázat, co teda oni umí. Teď přece oni jsou schopní, oni přece mají tu pravdu, tak ta pravda se prosadí. Teď televize Seznam je také celoplošná, je na satelitu, na internetu, v každém prohlížeči, protože většina lidí má nastaven Seznam jako ve svých oblíbených stránkách nebo případně se jim spouští rovnou v prohlížeči, takže já si myslím, že tam by určitě problém nebyl, no. Počkej, a proč myslíš, že by měli z České televize přejít na Seznam, že už by se jako Česká televize konečně zrušila? No, kdyby... Že by jako stát jsme byli bohatší o 7 miliard ročně, no to by byla skvělá zpráva, počin. Nicméně já jsem proto, že když už teda většina lidí si tu televizi musí platit a vypadá to, že do budoucnosti si budou muset platit všichni, kdo mají elektriku, nebo mají počítač, nebo jakékoliv prostě zařízení, které je schopné přenášet obraz a zvuk. Takže si myslím, že by bylo dobré
aby ta televize prostě byla na naší straně, nebo víceméně byla aspoň teda takzvaně, to řeknu lidově, vyvážená. To znamená, že by tam byly i kromě těch sluníčkářů i alternativci, ale to je taky otázka, aby ty lidi na to zatlačili, ty, kteří platí ty koncesionářské poplatky. Už tady byly také různé ty akce, že se udělá sdružení koncesionářů České televize a to bohužel teda potom nějak jakoby usnulo, protože o to nebyl zájem, protože by se lidé taky museli více zabývat tím televizním obsahem a znamenalo by to také nějakou práci, že jo? Protože když si podat, když se, já nevím, x lidí podat stížnost, tak na tu radu ČT, tak to musí mít nějak podložené, že jo? A kdyby se na to museli podívat třeba, já nevím, 500 000 lidí, no tak jako by to znamenalo trošku, že jo, taky se snažit, no, ale většina lidí je pohodlná, no. Tak je to tak a taky lidi skutečně nevědí, jak na to. Ono je to všechno složité, jak jsme o tom mnohokrát hovořili, ten systém je ďábelsky propracován a je k tomu potřeba mnoho úsilí, také poměrně hodně znalostí, také odvaha. No a to samozřejmě každý nemá. A když si vezmeš, že spousta lidí pracuje 8, ale i třeba 10, 12 hodin denně, aby se vůbec uživili, tak to není jednoduché. Tím se nechci nikoho zastávat, protože samozřejmě takovýto přístup musíme překonat, jelikož jinak se nikam nedostaneme. Ale zase na druhou stranu je to celkem pochopitelné. Tak vážení přátelé, těšíme se na ty vaše telefonáty. Volejte a pište SMSky. Dneska Letem světem bylo o něco delší, protože se mi zrovna nakonec dostala taková témata, která si myslím, že jsou velmi závažná a ožehavá a právě pro nás, pro naši republiku. Je to jednak ta kauza, která se nyní strhla okolo pana prezidenta Miloše Zemana, kde tedy někteří senátníci ho hodlají žalovat a kromě toho potom ta záležitost s panem Petříčkem, což je tedy něco, co mě úplně vyrazilo dech, protože mi to nezapadá do těch jako celosvětových procesů, což do těch našich, kde se odepisuje ČSSD sama, tak tam ano, ale celkově se mi zdá, že to je tedy fopa neskutečné a že cokoliv ten člověk řekne, tak je pro naši republiku a tedy i pro nás, pro všechny nesmírně nebezpečné. Ten člověk snad vůbec neví, co mluví. No tak je to samozřejmě taková ta snaha těch různých elit, aby prostě tady bylo furt nějaké zrušo v uvozovkách, to znamená, že oni furt se budou snažit sesadit prezidenta Zemana, furt budou vymýšlet nějaké ty věci, jak prostě ho takzvaně dostat prostě z toho prezidentského postu. Já si myslím, že to bude ještě pokračovat i nadále, takže víceméně těchto různých her tady bude hodně a hodně. Spíše potom otázka u další prezidentské volby a to je, kdo bude vlastně ten nástupce Miloše Zemana, protože samozřejmě, i když by tam byl, já nevím, Václav Klaus starší, pan prezident, tak jako s ním mám také problém, nicméně, když by to bylo prostě nevyhnutelné, tak bychom ho si volili, ale mezi náma skutečně tady není nějaká taková významná osobnost, kterou bych jako, já nevím, bych řekl, no tak ji prostě budu volit, protože ta osoba, ten člověk je čestný a má prostě nějaký morální kredit a je to zároveň známá osobnost, no tak to asi tady moc bohužel není, takže jako jsme v takovém začarovaném kruhu, že dneska se prezentují jenom ti, kteří prostě jsou takzvaně za kavárnu a ti dostávají prostor a lidé slušní, tak ti nejsou bohužel tak známí, aby prostě měli možnost, já nevím, se stát opravdu tím lídrem, tím prezidentem, že jo, který dostane většinu hlasů. No.
Je to pravda, nejsou kádry, celosvětově nejsou kádry, jak o tom hovoří často i Valerij Pjakin, takže to není jenom otázka naší republiky. Jinak, když se na to podíváme, tak je to vlastně všude velice podobné, ne-li stejné. Naše zemička, naše republika vždycky doplácela na to, že jí zrazovaly její elity, ale když se podíváme do Ruska, tak tam je to to samé. Tam akorát ti Rusové se zvedli a díky tomu se tam objevila osobnost typu Vladimíra Putina, ale jinak všechny ty země, jak by na tom byly úžasně, kdyby v jejich vedení nebyly totální prostě vlastizrádci, to znamená lidé, kterým je úplně všechno jedno, kterým je jedno, že pošlou vlastní národ do chudoby a dokonce i na smrt. Ale nechme toho, vážení přátelé, volejte, pište SMSky a než se k tomu odhodláte, tak my se podíváme trošku do světa. Vybrala jsem jako první zprávu z dnešního Sputniku o Davosu. Davoské fórum proběhlo negativně, prohlásil ruský ministr ekonomického rozvoje. Světové ekonomické fórum ve švýcarském Davosu proběhlo negativně, prohlásil ruský ministr ekonomického rozvoje Maxim Oreškin na setkání s prezidentem Ruské federace Vladimírem Putinem. Podle Oreškina, který byl letos hlavou ruské delegace na fóru, je důvodem negativních výsledků špatná nálada ve světové společnosti kvůli zhoršení globální ekonomické situace. Prohlásil to na setkání s Putinem, kde měl informovat o výsledcích fóra. Tady si povšimněte, vážení přátelé, opět upozornění na to, že ekonomická situace je špatná. Tak ono bodeť by nebyla, když dochází k odepisování dolaru, petrodolaru a USA. Pokud budeme mluvit celkově, fórum proběhlo velmi negativně. Nálada světové společnosti se v posledních letech značně zhoršila. Přispívala k tomu ta skutečnost, že globální ekonomika ve čtvrtém čtvrtletí začala silně zpomalovat, uvedl ministr Oreškin. Na což Putin poznamenal, že Mezinárodní měnový fond už dříve varoval před zpomalením. MMF v lednu snížil předpověď růstu světové ekonomiky na rok 2019 o žádná celá 0,2% bodu na 3,5% a na rok 2020 o žádná celá 0,1% bodu na 3,6%. Očekává se, že HDP eurozóny bude v roce 2019 stoupat o 1,6, což je o žádná celá 3% bodu méně, než se předpokládalo v říjnu. Prognóza na 2020 je zatím stejná. Ale 1,7%. V MMF o tom informovali v lednu, ale všichni začali měnit své prognózy až teď. Negativní dynamiku bylo vidět už ve čtvrtém čtvrtletí, dodal Oreškin. Kromě toho ministr zvlášť promluvil o sociálním napětí ve světě, které také ovlivňuje ekonomiku. Sociální a politické napětí ve světě stoupá. Vezmeme žluté vesty ve Francii nebo další události, to všechno působí negativně. Představitelé velkých společností a států se dívají na tyto problémy a nevidí způsob řešení problematiky, která vzniká, prohlásil ruský ministr. Oreškin také zmínil následky obchodních válek. Jednou z příčin zpomalení ekonomického růstu je to, že právě obchodní války rozdělují svět na oddělené bloky, proto se hroutí systém, který fungoval v posledních letech, poznamenal šéf Ministerstva ekonomického rozvoje Ruské federace. Světové ekonomické fórum každoročně probíhá ve švýcarském Davosu, kde účastníci projednávají klíčové problémy světové ekonomiky. Obyčejně se ho účastní vedoucí politici, vědci a podnikatelé z různých zemí a mezinárodních organizací. No a já k tomu ještě dodám, že letos tam chyběly Spojené státy americké. Takže v Davosu se moc nedařilo a zřejmě tam nebyla dobrá nálada. Jak je to možné, když se všichni máme tak strašně dobře, když si vememe, jak tihleti naši sluníčkáři říkají nebo píší,
jak máme nulovou nezaměstnanost, jak prostě lidé nakupují a jak je to strašně super. No tak oni mají peníze a myslí si, že když já mám teda ty peníze, že ty peníze mají všichni, že jo. Takže to je taková ta, takový ten jejich pohled. No a je jasné, že naše mainstreamová média je v tomhle tom živý. Ale mě by zajímal váš názor, protože telefon je zapnutý a telefonní číslo je sem 731 908 213, takže jestli chcete zavolat do Dynamitu, tak můžete. Já se podívám, jestli nám nepřišla nějaká SMS-ka aspoň. Nevidím, že by něco ano, přišlo. Tak vážení přátelé, my vám dáme teď prostor, abyste si promysleli, jaké téma chcete otevřít, protože my vždycky máme připravena témata pro to, abychom něco nadhodili, ale jak víte, přednost máte vždycky vy. Tak si to promyslete, my si dáme jednu písničku, co říkáš, Martine, a budeme ano, dáme si jednu písničku. Doufat a, jak jsem již několikrát řekla, velice se těšit na to, že nám zavoláte, protože tento pořad je skutečně diskuzní a je pro vás. Já jsem před chvílí v Letem světem četla těch článků už hodně, takže ta témata, která tam byla tímto způsobem probrána, už nemá cenu opakovat. A samozřejmě máme tady témat ještě spoustu, ale rádi bychom o nich hovořili s vámi a nejenom spolu s Martinem. Je to tak? Ano, souhlasím. Takže my si dáme písničku od Františka Ringočecha, Píseň o Americe. Takže vidíme, že ta Amerika už není tak ve fóru, jako bývala třeba ještě v 80. letech nebo v 90. letech. No, jak nám o tom zpíval František Ringočech. Takže myslím si, že skutečně ta písnička je pořád aktuální. Co ty na to, Iveto? Ruty šuty Amerika, no uvidíme, co se jim tam ruty šuty povede. Každopádně to nebudou mít Američané lehké, protože jak víme, tak profitovali z celého světa a to teď končí, takže si myslím, že to tam pro ty lidi bude velice, velice kruté, ale to se nedá samozřejmě nic dělat. Zatím nikdo nevolá, tak já ještě přidám, když už jsme se dotkli té ekonomiky. Jeden článek z Parlamentních listů z dneška. Zlaté časy končí, ohlásila ministryně Schillerová. Ministryně financí za hnutí ANO Alena Schillerová oznámila, že česká ekonomika neporoste tak rychle, jak jsme byli v posledních pár letech zvyklí. Ministerstvo financí tak potvrdilo to, před čím ekonomové už nějaký čas varovali. Zlaté časy končí. Zatímco v roce 2017 česká ekonomika stoupala solidním tempem, pro rok 2019 už počítá jen s růstem na úrovni 2,5%. Na vině je zpomalení německé ekonomiky, na které je ta česká do značné míry závislá. Informaci přinesla ČTK. Analytici tvrdí, že ministryně Schillerová je se svým odhadem 2,5% růstu možná pořád moc optimistická. Prognózu ministerstva financí hodnotíme jako vnitřně konzistentní, avšak ve světle nejnovějšího razantního snížení odhadu ekonomického růstu v Německu, se kterým ministerstvo financí nejspíše nemohlo při tvorbě prognózy počítat, se nám odhadovaný růst v roce 2019 i 20 jeví jako lehce optimistický, uvedl analytik UniCredit Bank Jiří Pour. Německá vláda dnes snížila odhad letošního růstu domácí ekonomiky na 1% z dříve předpokládaných 1,8%. Českou ekonomiku nepřímo zpomaluje i pokles v Číně, který ještě prohlubuje celní válka mezi Čínou a Spojenými státy. Tato celní válka bude pro Českou republiku znamenat, že státní rozpočet získá méně peněz, než se předpokládalo. Pokud bude chtít ministryně financí Schillerová udržet plánovaný schodek 40 miliard korun, nezbude jí, než donutit své kolegy v jednotlivých rezortech k úsporným škrtům. Tak, čili zpomaluje nás Čína, tak hlavně na tu Čínu buďme co nejpřísnější a co nejvíc ji naštvěme, aby pokud možno jsme neměli
z Číny vůbec nic. No a samozřejmě to naše jednostranné navázání na Německo je také velikým, velikým průšvihem a někdo volá. Tak, teď nám to tady vypadlo, takže já bych poprosil posluchače, už nám volá. Tak, hezký večer, slyšíme se. Dobrý den, dovolal jsem se do Svobodnému radiu. Ano, dovolal jste se správně, hezký večer. Hezký večer. Strašně vás nějak blbě je slyšet, je tam strašný šum. Aha, tak já tady se snažím, jak to jde, povídejte. No, já bych měl pár připomínek. Slyšíte mě? Ano, slyšíme vás perfektně, povídejte. To je strašně blbě slyšet. Já bych vám chtěl poděkovat za prvé, za pořád a za ruskou písničku, kterou jste v úvodu uvedli, protože je to podruhé, co jsem slyšel u vás ruskou píseň. A jinak bych měl pár takových připomínek k tomu. Divím se, že nikdo nechce zavolat, ani ti skalní, kteří vždycky volají. Haló? Ano, ano. Slyšíme se? Já tě slyším perfektně, povídej. Jo, nic, já jenom jestli se slyšíme. Tak bohužel nám tady pán vypadl, takže to tady prostě nastal nějaký problém, takže jestli byste teda ještě zavolal, pane, a mohli bychom to probrat. To vůbec nebylo, tam je takový šraml, že to není slyšet vůbec. A teď už je to slyšet dobře, teď už můžete mluvit. Já tam slyším teda tak nějakou vozi, dneska to nějak blbne, ale můžete mluvit, povídejte. Tak. Já zkusím zvednout ještě někoho jiného. Tak, slyšíme se. Co? Slyšíme se, pane. Já to ještě zkusím tady. Konec. Takže zkusíme tady ještě jeden telefonát. Doufám, že to půjde. Tak. Zkusíme, když tak ještě by nám zavolal ještě někdo jiný, protože nám to tady funguje jinak normálně, tak nevím, co se děje. Takže Iveto, slyšíme se? Ano, ano, slyšíme. Tak nám to tady blblo, no nicméně můžeme pokračovat dál. No, tak co se týká té ekonomiky, tak jsem skutečně zvědavá, jak to bude vypadat v nejbližším období. Doufám, že naši posluchači se co nejvíce seď mohli nějak zabezpečili, protože přece jenom doufejme, že teda nebude nějaký velký propad nebo nějaká velká krize, ale ze všech stran se o tom hovoří, tak obávám se, že ono to asi dříve nebo později přijde. Dobře, já zkusím teda zvednout telefon do další. Slyšíme se. Dobrý večer. Dobrý Standa večer. Jen. Dobrý jo, večer. Já to teda zkouším. Já jsem to slyšel toho pána, ono to fakt i u mě to tak nějak blblo. Že jsem slyšel no, ale, pátý přes tak vládí. Povídejte, ale my vás slyšíme perfektně, takže povídejte. A on měl pravdu, ale já teda mám lepší sluch. Já jenom jsem chtěl říct, že prostě mám možnost a nemám vlastně v práci co dělat, tak jsem si naladil Radio Plus na Českém rozhlase a poslouchám ty jejich pořady, které tam jsou. Kromě jiného pak je tam ještě paralelní pořad a ten se jmenuje Radio Plus a tam je Barbora Tachecí. A já nepochopím... Jo, a já nechápu, jak někdo s takovouhle badou řeči, neprofesionální, tam je taková chybovost, je to veřejnoprávní rádio, ano. A oni mají špatný skloňování, špatný časování, on řekne nesmysl, ani se neopraví, už je to všechno jedno. A teď jsou tam prostě pořady a tam je prostě vidět na tom, když někdo, teď tam byl dokonce z AFD, ten Čech, co je tam místopředseda AFD. Bystroň. Bystroň. A to není pořad diskuzní. To je dva proti jednomu. Redaktorka plus nějaká persona, která je pro multikulty. A teď do něj bijou a šijou. A
Průser je v tom, co jsem pochopil, a víc je takovýhle pořadu, jo? Dokonce jsem tam viděl, položím před vás dva telefony schodní a o jedno vám řeknu, že je Huawei z Číny, kde se nedodržují lidský práva, který telefon si vyberete. To je z pelíšku s těma sirkama. Identický dvě krabičky sirek, jo? A kterou si tu americkou. A teď se to otočí a klidně ty lidi jsou už tak zoufalí, nebo co? A tam jsem pochopil jednu věc, že všichni tyhle multikulty a pro globalisty tak jsou agresivní a tyhle ty jejich de facto oponenti jsou v pořád ústraní. Ten Bystroň se tam neprojevil nějak jakoby, nevím čím to je, ale chce to těžce argumentovat tady v těchto pořadech, když už tam se dostanou. Ale víte co, ono je to složité, protože takový redaktor je vycvičený na to, aby toho člověka vůbec nenechal domluvit. Všimněte to si toho, že oni položí nějakou návodnou otázku a potom, když ten člověk neodpovídá tak, jak by chtěli, tak v půlce věty, po třech slovech, okamžitě skáčou do řeči, odvádějí to jinam. Takže rozumím tomu, že i když je člověk dobře připravený nebo velmi dobře argumentačně vybavený i znalostně, tak oni mu prostě nedovolí, aby myšlenku dořekl. No a potom se to rozplizne pouze v takové útočení rafanů, kde ten, kdo, na koho ten útok je páchán, tak vypadá často i skutečně nepřipraveně, ale není to pravda. Prostě to je taková technika, že to ty lidi převálcuje. Já samozřejmě, jestli můžu, já jenom chci říct samozřejmě, že děkujeme za pochvalu. Jsme si vědomi, že kolikrát ani u nás to není dokonalé, nicméně oni na to mají školy, oni jsou prostě profesionálové v tomhletom draze placení a jak bych ještě řekl, teď budu citovat z veřejných zdrojů paní Tachecí, víme o ní, že měla, že je psychicky nemocná, pamatujeme si všichni na ten výstup na České televizi, kdy prostě měla nějaký záchvat a toho redaktora tam docela nemile utřela, jo, a takže ona bere nějaké léky, takže nicméně tím, že je známá, tak působí že v tom rádiu, v tom Českém rozhlasu Plus, takže nějakým způsobem je schopná teda podat nějaký výkon, ale vidět samozřejmě, že je utlumena prášky, tím se samozřejmě nechci nějakým způsobem vysmívat, ale je to prostě vidět, že prostě ta osobnost toho člověka prostě nemá takovou razanci, ale je tam určitá její jedovatost, která tam je. Ale jinak k tomu, co tady zaznělo, Martine, já ještě dodám, a už jsem to také několikrát říkala, že vyjadřování a slovní projev, jak ústní, tak i písemný, jednoznačně upadá. A upadá týden po týdnu, měsíc po měsíci, rok po roku. Já čtu ty články a tam přesně, jak to říká pan posluchač, tam jsou nejen chyby, tak chyba se stane, ale tam jsou vyšinutí zvětné vazby, špatné skloňování a takové různé pasti, které někdy neodhalím včas a potom to třeba i přečtu. No a pokud přetáčím, tak se vrátím zpátky a opravím to. Ale je toho strašně moc a další věc, která se projevuje a je to i na takových příklad parlamentní listy, které zdálo by se, že by měly být garantem určité úrovně, ale objevují se vulgarizmy, prostě něco dříve nemyslitelného, aby bylo sprosté slovo použité v článku, no jo, ale ona, ta sprostá slova, už jsou často používána i v titulcích článků. Čili to je celková degradace ústního projevu, písemného projevu, záměrná podle mého názoru degradace společnosti, takže ani těm takzvaným profesionálním médiím nevadí, když už tam de facto takové ty na slovo vzaté profesionály, jak jsme na to bývali zvyklí dříve, nemají, protože je to vlastně v rámci trendu. A blbej plepsy, teď se omlouvám, teď jsem udělala přesně to, proti čemu brojím. Ty nám za to vůbec nestojíš, ty buď rád, že tady něco můžeš poslouchat a tečka.
A ještě si za to zaplať v případě veřejnoprávního rozhlasu. Já bych, povídejte, pane posluchači. Jste... No, já jsem, dneska zrovna tam byla debata o tom, že, a redaktor říká, z Ruska odstartoval Boeing 737 a přiletěl do Venezuely bez posádky. A já říkám, tak je to idiot, nebo co to, to už opravdu se neposlouchá ten člověk. Tak jak tam to letadlo kluci přiletělo bez posádky? Jo, a on se neopraví. Jasně, no, to asi Martěni řek... tam vysublimovali posádku. Ne, ono to, že ono už jim to úplně jedno. Bez jako, posádky. Jo. No, ono už je to úplně jedno, on chtěl něco říct, splete se. Jo, každý se může splet, si se taky bohoz je tam tragická, jo. Ale to, že to je veřejnoprávní médium, a teď ještě, a pak řeknu ještě jednu větu, jenom takovou myšlenku, že volají tam ročníky, i starší lidi, jo, dá se tam, někdy se tam prostě někdo, kdo je hrdina, tak tam řekne opravdu názor, ale většinou si potřebují plivnout na Zemana, na Babiše a ty jsou jakoby v kurzu. Ty se nepřerušují, na ty se pak rozebírají ty názory. A vlastně dneska Sovět už může úplně za všechno, i za to, že padá sníh. Jo, a všechno to překroutí na tohleto. Mě to, já si říkám, kdy tohle bude mít konec. Jako. Tak máte pravdu. Oni skutečně v tomhletom případě jsou prostě přesvědčení o té své pravdě. My taky třeba, když řekneme nějakou blbost prostě, tak když jsme si vědomi, tak pak to třeba i zpětně opravíme. Oni nicméně nikdy takovou sebereflexi nemají a myslím si, že teda jako je to škoda, že prostě ten veřejnoprávní rozhlas, který prostě udělal spoustu věcí v minulosti, třeba v oblasti kultury, tak jako upadá a už prostě ztratil nějaké to krédum. Vzpomeňme si třeba na tu četbu Tolky českou minulostí a podobně. Jo. To byla prostě mistrně udělaná práce a skutečně to patří ke klenotům, prostě co ten rozhlas veřejnoprávní, který jsme si platili, vytvořil. Jo. Ale, a nebo ty rozhlasové hry, ano, to jsou jasně. Skvosty. Nedávno si pouštěl Vojnu a mír, no to byla nádhera. To byla taková nádhera. Oni dokázali do 4 dílů asi hodinových nádherně vtěsnat a ani člověk neměl pocit, že je to natěsnané, ale vystihnout podstatu toho románu, který je obsáhlý, to jsem byla nadšená. Nebo můžeme vzpomenout, že jo, Gabriel Chevalier, Zvonokosy a podobně. Jo, to jsou prostě takové ty věci, ale teďka rozhlas vlastně de facto nic moc takového nedělá a když něco takového udělá, tak je to tak jako takzvaně bokem, ale hlavně teda ta jeho role, co se týče informačního média, vlastně toho média, které by mělo být takzvaně svobodné, že jo, které by mělo dávat prostor všem, tak dává prostor teda většinou jenom té správné straně, to znamená té pražské kavárně, že jo. Nicméně já jsem vás s váma rád pokecal a jste fajn a já i s panem Kapalem občas takhle volám panu Kapalovi, jasně. Když jsem na tom a jsem rád za to, že fungujete, protože to je spíš taková, jaký balzám na duši, že nemusíme pořád to člověk nemá kde to říct veřejně, svůj názor, bez, jo, protože to přijetost prostě nedostane člověk, no a musíme, teď budou ty volby do toho Evropského parlamentu, tak chodím, agituju za ty správní. Já jsem se chtěl zeptat, jak nás teďka slyšíte, je to lepší nebo je to stejně? Vás blbě. Tak já se potom na to nějak musím podívat. Dobře, mějte se hezky, děkujeme moc. Jasný. Tak jo, naschledanou, dobrou noc. Naschledanou. Naschledanou. Tak, výborně. Takže, no prostě neplatí nás ten Putin. to se prostě nedá nic slobí. Dělat. No. Já to taky slyším tak řachtavě. Ale to se nedá nic dělat. Tak jako... řešit, budeme doufat, že další spojení bude o chlup lepší a hlavně se budeme těšit, že zavolá někdo další, vážení přátelé.
máte volnou linku, tak toho využijte. Já prozatím řeknu takovou perličku, možná, že už jste ji zaznamenali. Poslancům zavřeli jídelnu, objevily se tam spalničky. No ty spalničky, tedy to mě také vždycky překvapí, protože za nás spalničky měl každý, každé dítě téměř mělo spalničky. Nikdo se spalniček nebál, byť tedy nikdo nebyl nějak zvlášť potěšen, když je dostal, poněvadž je to nemoc není rozhodně příjemná, ale dneska je z toho pomalu největší strašák lidstva. Z takové dříve běžné nemoci, kterou si člověk odbyl a měl na celý život pokoj, takže chudáci poslanci, oni nebudou moct jíst ty obědy za 20 korun, nebo kolik jim to tam stojí. Jasně, takže já vezmu další telefon. Hezký večer, Svobodné rádio, slyšíme se? Slyšíme se? Halo? Ano, Pepo, slyšíme ano, se, ahoj. Ano, Pepo, tebe slyším perfektně. Já chci pochválit pana posluchače, který volal přede mnou, a já jsem ten skalní toho Svobodného rádia a děkuji, že posloucháte. Dobře, Pepo. Vážený pane posluchači, a chci se bavit o to o inkluzi. Mě hrozně no baví. povídej, a co je u vás ve škole nového ohledně inkluze, aby jsme se teďka dostali k jádru věci. Povídej. Hrozně se to ruší, jo. Mám tady špatný poslech. No povídej, ale... Já jsem asi napíšnutej od, nevím od kolika lidí, ale ať se mě poslouchaj, já se za nic nestydím, já jsem normální Čech, obyčejný zedník České republiky a prostě mám normální rozum, nepoužívám dotykový telefon a snažím se žít normálně, naštípat dřevo a přiložit do kotle. Jasně, o tom... Takhle obecně to řeknu, jo. Povídej. Prostě snažím se žít a vychovávat děti v tomhle tom smyslu. Hmm. A opravdu já jsem měl, stala se mi situace teďkon, že mi odešla od O2, jo. Pozor, ano. Jo, O2. Odešla mi televize. Ano. Set-top box. Jasně, jo? Jasně. Nějak zavařil. Nějak no to je jedno, a povídej, jak jsi uspěl. To je jedno. No a poslouchejme, jo, a přišel mi set-top box, že to stalo v sobotu, takže mi přišel v úterý, jo. A opravdu ty děti, Daniel měl v neděli deprese, že nemůže koukat na televizi. Ten nejstarší syn, jo. Opravdu vidíte, jak, ale to jsou děti. Děti zabavíme, jasně. Dáme texta z toho, dáme jasně, karty. Jasně, to je... Takhle, Pepo, já mu... Ale manželka, nejhorší článek toho všeho byla právě manželka, protože ona má rozkoukaný seriály na Slovensku. Aha. Jo. A prostě ona opravdu kouká na Slovensko, jo, že říká, sama mi říká, že v Česku už nejsou seriály, že prý na Slovensku to funguje. Takže kouká na slovenský seriál. Jasně. Takže měla lidově řečeno absťák, jestli ale... to... Tam bylo to peklo, no. To chci říct, jak je člověk závislý. Já nemám, jo. Já televizi nekoukám opravdu od roku 11. Jasně. Zahám boha, že od roku 11 nekoukám. A mám placku, mám tablet, jo. Já se přiznám veřejně, já se zajímám. Ale tak jako podívej se, Pepo. Já jenom, abych tady, to je docela zajímavý téma. Já bych to tady řekl jednu věc takovou, že ono... Jsou věci, jako třeba máš, když to řeknu, řekneme to hodně jednoduše. Spousta lidí má doma, nebo každý má doma nějaký nůž. A teďka ten nůž záleží, jak budete používat. Když si s ním ukrojíte chleba, nebo já nevím, salám, nebo já nevím, zeleninu, tak prostě je to v pořádku, nebo něco třeba naříznete, co budete potřebovat. Ale samozřejmě, když ten nůž potom použijete proti nikomu, kdo třeba vás naštve, tak už je to špatný, ale za to ten nůž nemůže. To je vždycky o těch lidech a o té společnosti. No a co se vemem u těch seriálů, tak když to pominu, já to teda také nesleduju, ale je fakt, že co se týče těch seriálů třeba v těch 60. 70. letech, tak ta úroveň byla podstatně prostě jiná, lepší, než je dnes, protože dneska je to vlastně,
jenom taková masová výroba takových těch mediálních konzerv, které vlastně mají člověka zabavit a kde už se vlastně de facto nesleduje, aby tam byla dodržovaná nějaká kvalita. Po revoluci vzniklo pár seriálů, ale které byly slušné, ale těch si spočítáme tak na jedné ruce, na prstech jedné ruky, takže jako je to problém. Ale samozřejmě máš pravdu, je to vymejvárna. Takže povídej. Je to horší, totiž Martina, je to my máme vypěstovanou závislost. Někdo na televizi, někdo na mobilu, někdo na počítači, někdo na všem. Tohle to už jsou normálně projevy závislosti. Pokud jako člověk se cítí špatně, samozřejmě čím hůř se cítí, tím je ta závislost už hlubší a silnější, tak to už je závislost. Ale my jsme taky závislí, protože kdybychom neměli přístup k těm informacím, tak zase naopak víme prd. A tím pádem jsme závislí. Jo. Takže takhle. Je to víc složitější, než kdo si kdo myslí. Já si jenom říct, že miluju prostě vlast jako národ. Narodil jsem se v Československu, ano. A chtěl bych umřít jako Čechoslovák. To je jediný můj cíl, kterým předávám svým dětem. Jo. Já vím, ale Pepo, já jenom musím říct, protože... A je toho moc na nás. Jasně, já vím, Pepo, ale řeknu ti jednu věc. Já samozřejmě beru, že všichni to bereme z takového pohledu... Martine, to je úplně rušený jak blázen. Jasně. No nedá se nic dělat. Já jenom to dopovím, že prostě... Je tady ten problém, že spousta lidí volá pod takzvaném sjednocení, ale jsou to lidé, kteří většinou volají po sjednocení vlastně Česka a Slovenska a jsou vlastně jenom u nás v České republice. Neviděl jsem nějakou významnou skupinu prostě obyvatel Slovenska, kteří by si to přáli, takže já si myslím, že je to takový prostě jenom sen pro nikoho. Já to nikomu neberu, ale myslím si, že v současné době to není reálné. Dneska ono se to otočilo. Dneska jsou ty Slováci statečnější než my. A je to tak. Je to tou dobou, že nás rozdělili a to se domluvili. A tak dále. Jo. Jasně. Děkuju a dobrou noc a přeju díky, hezky. Díky moc. Jasně, výborně. Dynamit, to je ta věc. Bum, bum, bum. Jasně. No, já bych řekla, že tohle to je složitější. Samozřejmě, že to je jako v rodině. Brácha, ségra, ségry dvě nebo dva bratři, vždycky je tam určitá rivalita. A to samozřejmě neminulo ani nás, když jsme byli ve společném státě se Slovenskem. A obvykle ten mladší nebo ten menší, což v tomto případě byli Slováci jako méně početný národ, tak mívá často prostě pocit, že je nějakým způsobem zkracován a tak. Teď nebudeme řešit, jestli to je pravda nebo není. Takže z tohoto hlediska je jasné a je to pochopitelné a je to ideální, když nastane ta rovnoprávnost ve smyslu já pán, ty pán, já si žiju svůj život a stýkáme se a ty si žiješ svůj a stýkáme se, když oba dva chceme. Ale když to vezmeme z hlediska toho světa nebo Evropy, tak Česká republika, český národ, nás je 10 milionů, teď asi 10,5, ale raději bych nepočítala, kolik z toho už jsou lidé, kteří sem přišli a kteří nejsou původem Češi. No a Slováků je polovina. Takže z hlediska jako států a jejich významu je skutečně ten význam velice, velice problematický. Čili pokud asi do budoucna by věci šly tím lepším směrem, než jaké jsou teď, tak budeme, nebo měli bychom daleko větší šanci k tomu, abychom měli význam a prosazovali si své zájmy dohromady, tak to prostě je.
No. No, Pěkin říká, že k tomu, aby vůbec stát jako takový bylo možné utáhnout, tak je potřeba minimálně 10 milionů lidí, ale to je naprosté minimum. A že ty státy, které mají menší počet lidí, takže de facto ani státy nejsou. Jo? A vidíš to všude prostě okolo, z jednoho státu, který nebyl veliký, ale skutečně měl svůj význam a své místo, tak se staly dva státy, se kterými se smíká, kam se komu zachce. A to také byl záměr. Čili domnívám se, že to si také budou muset Češi a Slováci, čili my všichni, třeba do budoucna rozmyslet, co chceme. Jo, my pořád tady mluvíme o tom, jak je důležité udržovat rodinu a že je potřeba prostě soudržnost a ty lidi, aby byli spolu a ještě lépe nějaké třeba menší komunity a mít přátelé a stýkat se, aby prostě to jádro bylo, aby se měl člověk o koho opřít. Ale tohle to je vlastně to samý. A ty rodiny dneska nejsou soudržné. A proč? Protože prostě lidi spolu nejsou už schopni koexistovat. Ten individualismus dosáhl takového stupně, že lidi nejsou často schopni se spolu domluvit ani v rodině, ani ten brácha s tou ségrou a ani ta máma s tím dítětem nebo táta a podobně a už vůbec ne mezi sebou, protože ten tlak na to, aby partnerské vztahy byly rozbity a vztahy mezi mužem a ženou, ten je obrovský a bohužel tomu podléháme všichni. Jo, takže ono, já bych řekla, že ten problém je hlubší, teď to tady určitě nevyřešíme, ale není to podle mě tak černobílé, že teda my si půjdeme tudy a vy si půjdete tudy a bude všechno báječný. Není a nebude, protože jeden bez druhýho jsme slabší, než jsme prostě byli spolu a než by jsme spolu byli. Na druhou stranu musíme si uvědomit, že když už teda o tom se bavíme, o tom společném státu. Já osobně si myslím, že teďka to není vůbec jako věc, která je prioritní, ale když už jsme se k tomu dostali. Ne, teď to není na pořadu dne, když to jsme s tebou se, když už jsme se k tomu dostali. Problém soužití Čechů a Slováků tady byl už od roku, já nevím, 1918 a nikdy se to vlastně svým způsobem nevyřešilo. Teď řeknu jednu věc, ve slovenském národě samozřejmě byla touha po tom vlastním státu a tak nějakým způsobem se to drželo. Je fakt, že já musím teda říct, že ze strany České ještě za komunismu se byla snaha prostě, aby to takzvaně na třeba v té federální televizi bylo vyvážené, aby tam byli Češi a Slováci. Spíš jsem měl dojem, že tam teda spíš je tak trošku víc těch slovenských redaktorů, prostě aby tam byla ta úlitba. Tím samozřejmě nebudu říkat, že všichni slovenští redaktoři jako byli špatní a podobně a tak dále. A jo, a prostě byla tady taková ta obava, aby prostě těm bratrům Slovákům se vyhovělo, aby si takzvaně nestěžovali. A byl tady určitý napnelismus, kterýho samozřejmě potom ty politici využili v těch 90. letech, protože se ty problémy prostě neřešily. A ono se to potom vlastně tomu západu hodilo. Takže se to tímhletím způsobem vlastně takhle to skončilo. Pak je tady další věc, která tady nastala a se kterou prostě já mám na Slovensku taky hodně přátel, myslím si, že i hodně posluchačů, není to nic proti ním, ale na Slovensku je hodně velká část lidí, která prostě vidí Hlinkův slovenský štát jako něco strašně super, že to vlastně nebyla loutka nacistického Německa, že vlastně byli proti Hitlerovi, že se tam žádné nějaké nepřístojnosti nedělali a že vlastně oni té velkoněmecké říše zdorovali. No, není to pravda. A je mi líto, když prostě takhle i třeba na slovenské alternativě prostě vidím na těch různých diskuzí, jak prostě vlastně ten Adolf Hitler byl strašně super a jak to Hlinkovi, jak ten Hlinkův štát byl strašně úžasný a že vlastně na to řada Slováků
vzpomíná. Ano, byl to takzvaný slovenský štát. No víš co, Martine, ale ono tohle to je sporný, jo. To je totéž, jako když u nás vystoupí pár nějakých lidí na náměstí a oni to natočí tak, že to vypadá, že jich tam jsou tisíce. Ono vlastně nevíme, kolik lidí to je, protože všechny tyhle ty negativní věci, které dneska se hlásají a pouštějí do éteru, vypadají jako, že mají většinu lidí, ano, ano. Že většina lidí tak, zatím no. stojí, že mají jitné miliony stoupenců, ale ve skutečnosti je to jenom tím, že se těm lidem poskytne prostor. A potom se zdá, že jich jsou tisíce nebo statisíce, ale ve skutečnosti je to pár bláznů, kterým se ještě zaplatí. Teď teda tím jsem nechtěla nikoho urazit. Ne, jo, to já, je. Jo, čili to máš jasně. I co se týče těch takzvaných sluníčkářů. Samozřejmě jsou, existují, je jich víc, než bychom si přáli, ale zdaleka jich není tolik, jak se zdá. Je to proto, máme ten pocit, že všichni lidé nebo strašná spousta lidí takto smýšlí, protože mají neustále prostor v médiích. Teďka se tu objevuje nový fenomén, a to fenomén toho, že vlastně krom těch sluníčkářů, kteří si řeknou těch svých pět vět o tom, jak jsme xenofobní, tak je tady takzvaných prostě řada vlastenců, kteří budou nadávat na všechno, na všechny. Jak jsem si přečetl na parlamentních listech, a ty jsi to taky určitě zmiňovala v nějakém svém vysílání, tak vlastně pan Soukup rušil spoustu pořadů. Načež na parlamentních listech, které teda rozhodně sluníčkové nejsou, i ačkoliv tam vycházejí články i sluníčkové, tak tam spousta lidí začalo takzvaně zkratkovitě myslet tím, že vlastně obvinili pana Soukupa, že je ještě horší než Česká televize, že se to vlastně nedá sledovat a že byl trapnej a že všechny ty pořady, které udělal i o České televizi, kde měl pravdu, takže vlastně to bylo všechno úplně zbytečný, že vlastně to nemělo úroveň a že to je vlastně něco strašného a že by se měl teda s prominutím zahrabat. Já teda s panem Soukupem nesouhlasím, co se týče třeba jeho politického hnutí nebo nějakých těch jeho nápadů na omezení kouření. Myslím si, že by bylo potřeba, aby spíš dělal tu televizní tvorbu, jakou dělá, než prostě se snažit o to udělat, já nevím, takzvanou, jak bych to řekl, takzvanou díru v politice prostě, jo, a myslím si, že by spíš bylo potřeba, aby se angažoval v té mediální scéně, protože jakmile vlastně angažma pana Soukupa vlastně v těch správných věcech ustane, tak okamžitě tady nastane ještě větší teror těch veřejnoprávních médií, jako třeba Česká televize a tak dále. Tak ono to v tuto chvíli vypadá, že pan Soukup zřejmě už s tím záměrem, že bude vstupovat do politiky, právě rozjel všechny ty pořady, alespoň tedy já si to myslím, že to tak bylo, ale samozřejmě stoprocentně to nevím. Jeho práce v tomto směru byla nesmírně cenná a zase na druhou stranu nedomnívám se, že by měl být až tak velký problém pro takovou televizi v té práci pokračovat. Nemusí všechny pořady a ani si nemyslím, že to bylo úplně šťastné rozhodnutí, že ve všech pořadech jako redaktor vystupoval on, čili na to se přece dá najmout člověk, který povede tyto pořady. To rozhodně se někdo takový najít dá, ale to už je na rozhodnutí samozřejmě pana Soukupa, ale zase jsme u toho, jo, o čem ty teďka mluvíš, že lidi proti tomu vystupovali negativně. No a teďka záleží na tom, kolik vlastně těch lidí bylo. Oni to nafouknou v médiích a vypadá to, že obrovský počet lidí je takto, jak bych to řekla, nejen nevděčný, ale skoro až by se dalo říct, že ti lidé jsou hloupí a podobně. No ale ve skutečnosti může jít o pár jedinců, vždyť víme, že různé ty neziskovky anebo i jiné složky přímo platí takzvané troly, kteří
vcházejí do diskuzí, aby ty diskuze rozbily a hlavně proto, aby ten člověk, který to myslí dobře a chce diskutovat a chce hovořit s ostatními lidmi, tak aby ho to otrávilo, aby si řekl, to je ztracený, lidé jsou zkrátka a dobře už někde jinde, mají vymité mozky a basta. To též je třeba i z mládeží. Vždyť je spousta lidí, a Vladimír Kapal o tom často hovoří, že roste počet mladých lidí zejména, kteří mění názory, kteří se zajímají o současné dění a kteří mají podobné názory jako my. Ale tak, jak se to prezentuje v televizích a na všech těch serverech a v novinách a v rádiích a já nevím kde všude, tak to vypadá, že prostě všichni mladí lidé mají, jak se tak říká lidově, starší lidi a jejich názory naprosto v paži a že je to zkrátka dobře pouze ta sluníčková politika, že jsou všichni na straně Evropy a že nikdo z nich už vlastně není Čech a tak dále a tak podobně. Jo, takže podle mého názoru je to hodně nafouknutá vždycky bublina a je v tom z 90% lež a maximálně z 10% je to postavené na nějakém faktu. Já samozřejmě s tebou souhlasím, že do určité míry je to taky bublina, nicméně ty tendence tady jsou, protože já vím, že třeba za minulého režimu, a to si můžeme zdokladovat, tak všichni víme, že většina lidí byla vlastně proti tomu režimu, proti těm komunistům. Teď nebudeme si spekulovat, do jaký míry to nakonec bylo opodstatněné, ale prostě byla tady situace, že vlastně byla ta velká část společnosti, která ty komunisty nemusela, která nemusela to negativní, co prostě ten režim představoval. A všichni tak jako víceméně spolu drželi. Pak to bylo pár těch prospěchářů, o nich se teda vědělo, že teda jsou takzvaně, že by si s nima Čech neměl nic začínat, protože prostě nemají žádnou morálku, nemají žádnou páteř a nějakým takovým způsobem to fungovalo. Ale bohužel dnes je to prostě tak rozvrstvené, že já skutečně se jako nedivím našim posluchačům, že mají problém vůbec třeba, já nevím, i najít nějaké přátele, kteří mají nějaké prostě takové smýšlení, protože dneska je to velmi problematické a spousta lidí, kteří jsou takzvaně slušní, tak radši se třeba o to vůbec nezajímají, nebo prostě, já nevím, nějakým způsobem proplouvají. Je to opravdu těžké a co se týče těch diskuzí, a když jsou tam ty trolové, je potřeba, aby se ti slušní lidé, já vím, že to není kolikrát příjemné, ale je potřeba se ozvat. Když prostě někdo haní třeba ten váš web, který máte rádi, a jo, tak je potřeba prostě se ozvat. Když někdo prostě bude hanit, já nevím, Svobodné rádio, je potřeba se ozvat. Neříkám, že se ozvou všichni, ale je potřeba, aby tenhle ten názor tady zazněl. Jo, takže nebojte se prostě ozvat se. Vím, že to kolikrát není příjemné, ale Nikdy. Příjemné to není, protože spousta právě těch trolů okamžitě reaguje velice sprostě. To zase ti musím dát za pravdu, že když někdy pročítám diskuze, takže tam se neargumentuje nějakými fakty, ale tam okamžitě je ten člověk, se kterým ten dotyčný, který to píše, nesouhlasí, tak okamžitě toho člověka napadne a obvykle i velice vulgárně. Je to tak, ale prostě víme, jaká je situace a rozhodně jsme připraveni a odhodláni k tomu tu situaci zvrátit, protože chceme mít krásný život, chceme, aby naše děti zejména měly krásný život, aby viděli před sebou budoucnost, aby žili v lásce, aby žili v radosti, aby žili ve spolupráci. Já vím, že to teď zní úplně utopisticky, ale není tomu tak. Můžeme se k tomu dostat a musíme se k tomu dostat, protože jinak by to bylo skutečně velice, velice špatné. Já s tím samozřejmě souhlasím, měli bychom si navzájem pomáhat. Někteří lidé to také říkají na té alternativě, ale bohužel já jsem se také setkal s tím, že prostě nedrží se toho. Ale prostě jsme lidé chybující,
Takže ještě bychom případně mohli nakousnout nějaké další téma. A já mám skvělé téma ze 100 plus jedničky. Přátelé, kámen dovezený astronauty z měsíce zřejmě pochází ze Země. Je to staré 2 dny ten článek a přečteme si ho. Vzorek měsíční horniny, kterou na Zemi dopravili astronauté Apollo 14, pochází zřejmě ze Země. Jak se ale dostal na měsíc? Všechny vzorky, které američtí astronauté přivezli z měsíce, jsou nesmírně cenné, jak pro vědu, tak i pokud jde o jejich finanční hodnotu. Jak se ale teď ukázalo, vzorky z měsíce mohou mít roztodivný původ. Zjistili to australští vědci, kteří si zapůjčili od NASA jistý vzorek měsíce k výzkumu. Konkrétně šlo o vzorek měsíční horniny o váze 1,8 gramu, který v roce 1971 odebrali astronauté mise Apollo 14. Když badatelé tento vzorek podrobili analýzám, zjistili, že jeho složení je velmi podobné granitu, čili žule. Takové horniny jsou na měsíci nesmírně vzácné, ale na Zemi naopak zcela běžné. Zkoumaný vzorek obsahoval i křemen, což je na měsíci ještě divnější. Vědcům se také podařilo určit věk zirkonu, objeveného ve vzorku, z něhož odvodili, že vzorek je starý asi 4 miliardy let. Věkem se tím pádem blíží nejstarším horninám na Zemi. Zásadní bylo i zjištění, že charakter nalezeného zirkonu je velmi odlišný od jiných zirkonů z měsíce a naopak odpovídá zirkonům známým ze Země. Podle vědců je samozřejmě jistá nepatrná možnost, že taková výjimečná hornina vznikla na měsíci za velmi zvláštních podmínek, které trvaly jenom krátkou dobu. Jednodušším vysvětlením ale je, že jde o kus Země, který se dostal na měsíc, když naši Zemi zasáhl velký meteorit asi před 4 miliardami let. To je tedy krycí historka jak víno. I takové věci se stávají ve sluneční soustavě. No, tak přátelé, co vy na to a v první řadě, co ty na to, Martin? Já na to, no prostě ty Američani mají takovou strašnou smůlu, že jo, on ten kámen z té Země se dostal na ten měsíc. A oni zrovna ho sebrali. A oni ho zrovna sebrali a teďka vlastně té Americe se bude zpívat, že to není vlastně ten kámen z toho měsíce a jak je to strašně nespravedlivý, no. No opravdu. No já nevím, jak to samozřejmě je a bude, ale na mě to dělá dojem, že společně s tím, jak jsou odepisovány USA, takže asi začíná zrát doba i k tomu, aby byly diskreditovány i tímto způsobem. To znamená, že se možná v nějaké dohledné době dovíme, určitě se to budeme dozvídat postupně, jak to s tím přistáním na měsíci vůbec ve skutečnosti bylo. No a to je právě to, že vlastně vidíme, že ten technologický rozvoj jaksi je údajně na tom, jsme na tom tak špatně, že de facto na ten měsíc se ty Američané ne a ne dostat, takže bude to asi trošku jinak, že jo, s tím bájným přistáním, že jo, na měsíci a jenom vzpomeňme, já už jsem to ale tady jako i říkal. Ale důkazy zatím nejsou, že jo? To musí prostě někdo potvrdit. Jasně. A řádně doložit. Ale tady to mi připadá jako takový střípek, jako takový krůček k tomu a uvidíme, jak budou ťapat dál. A hlavně to zapadá do toho, že Spojené státy jsou nesmírně diskreditovány. Teď třeba v té Venezuele, co se děje, tak to už celý svět přece musí vidět, protože už se to nezaobaluje, už není příliš mnoho lží okolo toho, ale jednoznačně ty informace jsou podávány tak, jak se to tam děje. No Iveto, co kdyby si Svobodné rádio takhle někde zorganizovalo nějakou barevnou revoluci, když je to tak moderní? No to teda nevím. Martine, To opravdu nevím. Jasně. Třeba kde třeba do pražské kavárny, že bychom příhodné nějaké místo.
že bychom tam nikoho vyslali. Já si pamatuju, jak svého času jedna alternativní, taková jedna mladá žena vystupovala u pana Schwarzenberga a jak to dopadlo, tak se jí to nepovedlo. No tak třeba to byl tenkrát nějaký pokus o barevnou revoluci v kavárně. Ale máme tady telefon, tak třeba k tomu budou mít nějaké informace, my nevíme. Tak, slyšíme se, Svobodné rádio, stumte si váš přijímáč, prosím. Tak. Haló, haló, slyšíme se. Dobrý večer, jsem slyšet? Ano, jste slyšet perfektně, ano, povídejte. Ano, hezký večer, paní no, Janu. Já vás teda, dobrý večer, paní Ivetko, zdravím vás i posluchače, zdravím pana Martina. A jenom tak jste mě inspirovala, já vás poslouchám a chystám se tady, jak jste to trefně řekla, když se ustupuje od jako hlavního hegemona ve světě, od Spojených států, jak se začínají vyhrábávat takový ty zprávičky, nezvěrohodnění a podobně. Ale já jsem chtěla říct jinou věc. Já jsem si poslechala Igora Jurečku a tam byly informace za oponou a ty byly velice zajímavé. Tak jestli náhodou taky neznáte tohleto video, není to starý, je to tak 14 dní, možná měsíc. Já zrovna jo, tohle jsem neslyšela, ale jinak pana Jurečku znám. On měl velmi mnoho článků namluvených na YouTube. Měl tam kanál velmi bohatý, ale pak mu to zrušili. A teď mám pocit, že tam dává staré věci často, jako znova, což chápu. No, už tam má i nový a právě to za oponou, co se děje, jak pomalu a jistě on tam zmínil jednu informaci, že na tom pohřbu George Bushe starší dostali všichni ti hlavní pohlaváři ze Spojených států ty obálky a on to tam dále rozvíjí a celkem se mi to zdá i věrohodný, protože to, co se děje ve spojitosti s odstoupení toho korejského prezidenta Evropské banky nebo odkaď on byl jak si odešel, že jo, tak to se tam taky zmiňuje a já si to tak jako moc nepamatuju, ale když jsem to poslouchala, tak ve mně to tak hrklo, ale tak hrklo to ve mně z potěšení, jako, že se blízká na lepší časy. Tak asi takhle. Protože vás špatně slyším, tak já ten telefon výborně. Končím. Výborně, mějte se. Já budu poslouchat, co na to budete říkat. Jasně, mějte se hezky. Naschledanou. Takže my děkujeme za telefonát. Takže já si myslím, že ale můžeme potěšit naše kavárníky. Iveto, jsi tam? Jsem. Protože oni vlastně říkají, že už teďka vlastně té Americe nevěří. A že vlastně mají jako idol tu Angelu Merkelovou, nějaký chartista na televizi Seznam to říkal, že vlastně jako jak je to strašný dneska, že jo, ty lidi jak nevěřej. No a že oni mají prostě ten tu modlu, tu Angelu Merkelovou, která je taková ta lídrině, no takže oni už mají novou tvář, no Trump je vlastně pro ně něco. Ale tak to je logický, protože v podstatě Evropská unie se začíná vymaňovat, nebo už je skoro vymaněná z vlivu Spojených států, to je taky součást té hry. Tak jak prostě ti neokoni jdou od válu, tak neřídí už Evropu a to je taky možná, říkám, jeden z důvodů, proč byla podepsána ta smlouva francouzsko-německá, protože tím vlastně deklarujou Francouzi a Němci, že to berou tady do rukou. Pro nás je to praštěkou hoď. Já ještě jenom tady musím říct takovou informaci. Zaslechl jsem u kolegů na Infovojně, že dokonce se v tom spolku Německa a Francie už se tam začalo mluvit v kuloárech o tom, že by bylo potřeba také umravnit Maďarsko. Jo, i případně nějakou tou pomocí, že jo, a tak dále. Takže
je A vidět. oni to mají i v některém z těch svých článků, že si budou pomáhat, ale zároveň prostě je tam přímo zmíněná ta vlivová jako složka na třetí země. A to dokonce mám pocit, že i co se týče té evropské armády. Já jsem to zase zapomněla. Jasně, jasně. Přesné ale prostě... znění, ale jednoznačně v té smlouvě dávají najevo, jak to myslí, že tedy oni jsou spolu a ten zbytek je bude poslouchat. No prostě taková ta, když to bylo ve škole, to byly taková ta skupinka, že těch takových těch rabiátů, kteří vlastně k ostatním kradli ty svačiny a museli prostě poslouchat, tak takhle se bude chovat teďka. Ne, je to tragédie. Je to ano, samozřejmě tragédie, je to tragédie veliká, zvlášť pro nás. Ale zase to trošku pojďme zlehčit, aby se ještě nedivili, paní Merklová, aby se nedivila, neboť totiž němečtí důchodci jezdí na důchod do Česka. První migrační vlna Němců z islamizované země, ptají se v článku. Rostoucí množství německých důchodců odjíždí na stáří ze své rodné země. Mezi nejoblíbenější místa pro život patří Rakousko a Švýcarsko. Větší zájem ale projevují i o středoevropské země, napsal portál Eurozprávy. Informace si všiml poslanec Radim Fiala z SPD, který v souvislosti s tím upozornil na blížící se migrační vlnu ze západní Evropy. V roce 2017 žilo za hranicemi Německa 237 tisíc německých důchodců, což je meziroční nárůst o 3 tisíce, cituje portál Německou správu důchodového pojištění. Ve Švýcarsku žilo v roce 2017 okolo 26 tisíc lidí, v Rakousku dalších 24 tisíc lidí. Z mimoevropských zemí jsou nejvíce oblíbené Spojené státy, kde se nachází 24 tisíc německých důchodců. No tak ty myslím taky hodně rychle tam odsud půjdou zpátky. To tu není, to říkám já. Pokračuji v článku. Portál říká, že nejvyšší nárůst obliby mezi německými penzisty vykazují země střední Evropy. Největší počet jich žije v Polsku 6567, to je tedy mají Poláci pěkně spočítané, kde došlo k meziročnímu nárůstu o 5,1%. Následuje Maďarsko 4803 důchodců s meziročním nárůstem 7,5%. Třetí je Česká republika 2783 důchodců s nárůstem o 5,3%. Musíme se připravit na příliv uprchlíků, tentokrát ale ne z arabských zemí a Afriky, ale původních Evropanů ze západní Evropy, kteří budou utíkat před islamizací svých zemí s tím spojenou zhoršenou bezpečnostní situací. Tento trend bude s postupujícím nárůstem muslimské populace na západě kontinuálně narůstat, napsal na svém Facebooku poslanec za SPD Radim Fiala. Fiala upozorňuje na fakt, že to vůbec není divu vzhledem k růstu kriminality, jež je způsobená masovou imigrací. Střední Evropa je zatím bezpečná, proto zde mohou Němci se svým důchodem dobře žít, dodal. Poslanec dále upozornil na situaci, která začne vznikat poté, co obyvatelé západní Evropy začnou skupovat nemovitosti na českém území. Podle jeho názoru by bylo řešením zavést zákonný zákaz pro neobčany České republiky nakupovat nemovitosti, aby bydlení pro občany země zůstalo nadále dostupné. Když zde budou Němci, Nizozemci, Švédové či další občané islamizovaných zemí západní Evropy skupovat nemovitosti, poroste cena nemovitostí pro české občany. To nesmíme připustit. Již nyní jsou ceny bytů nehorázně drahé. Nemovitosti v Česku zdražují dvojnásobně rychle oproti situaci v celé Evropské unii. Řešení může být v tom, že zákonem zakážeme, aby cizí státní příslušníci v naší zemi mohli kupovat nemovitosti. Též bude nutné zpřísnit i případné udělování trvalého pobytu těmto obyvatelům. Čeští občané nemohou doplácet na to, že občané západoevropských zemí nechali své země zničit masovou imigrací a islámem, prohlásil Fiala.
Takže, Martine, Je se to tam prostě vidět, že... 2783 německých důchodců tady máme. Tak pokud by tu žili v nájmech, tak důchodci by asi vůbec nevadili, to by bylo naopak dobře, protože důchody mají jistě slušné, něco by tady utratili. Co myslíš? Já si myslím samozřejmě, že to bude logický krok. Já bych samozřejmě chtěl, aby naši důchodci prostě měli dostupné bydlení a podobně, aby tady ta možnost byla. Nicméně samozřejmě je jasné, že lidé ze západní Evropy prostě budou brát jako Českou republiku jako útočiště. Než se stane to, že se masáčkují ti migranti také, takže... Ale je pravdou, že i od nich by de facto hrozilo to, že vykoupí naši zemi. Ať už domy, nebo byty, nebo prostě cokoliv. Jo. A prozatím, bohužel, tedy cizinci mají, nevím jestli neomezeně, vyloženě, ale mají evidentně přístup k tomu a možnost zde nemovitosti nakupovat. Takže je tu to nebezpečí pro naše lidi. Ale jak vidíš, byty prostě stojí obrovské peníze v Praze. Spousta lidí na to nedosáhne, hlavně teda z těch mladých skupin a na Mladé frontě a na mainstreamových médií prostě se veselé štěbetá o tom, jak se máme strašně super. Já bych ještě jenom teda takovou zajímavou věc, když jsme teda v tom kapitalismu a všichni jsme tak strašně výkonní, tak mě docela, když pracuji takhle přes den, tak občas se takhle v poledne při pauze, kterou já si dávám při mém pracovním činnosti, tak kouknu a najednou vidím v 11 hodin dopoledne, v 10 hodin prostě dopoledne, tam jsou prostě na iDNESu příspěvky od těch sluníčkářů. Mě by teda zajímalo, jak teda je to s tou jejich pracovní výkonností, když takhle jsou, prostě mají čas se si vypisovat. Tak ty lidi jsou zaměstnaní většinou v neziskovkách, a ano, jsou to je pravda, škodáci, to je pravda. Takže samozřejmě mají času habaděj. Mají času habaděj, anebo případně se to dělá takovým způsobem, že prostě ve firmě místo práce se prostě tam někde píše na iDNESu, jak se máme strašně super. To je taky možnost. Takže já si myslím, že speciálně ty sluníčkáři jako asi moc tak výkonní nebudou a možná tak v nějaké neziskovce, ale když to bude ta práce nějaká normální, tak se zřejmě asi moc nepředřou. No, takže asi takhle. No. Ale bohužel, pokud my to nezměníme, tak sluníčkáři všichni na to samozřejmě časem velice, velice doplatí, protože je nebudou platit věčně za žádnou práci, respektive za vlastizrádnou práci v uvozovkách práci v neziskových organizacích nebo na různých úřadech a podobně. Jednoho dne prostě nebudou potřeba, nebudou nic umět a nebudou mít z čeho žít. No tak je pravda, že tady budou nastaveny ty cesty, že ti migranti sem půjdou automaticky, no a stejně tu distribuci těch migrantů si rozebere pár těch neziskovek, no a přece jenom jako ty neziskovky to taky není úplně, jako to nejde taky do nekonečna, takže oni také přijdou třeba časem o práci, pak, že nebudou mít nějak... Kdyby to tady uchvátili ti kolonisti, tak za nějakou dobu většina těch lidí nebude potřeba, k čemu by jim byli. K čemu by jim, prosím tě, byli. Je to tak. Ty půjdou někam k pasu, pokud to vůbec zvládnou, makat a možná prohlédnou a možná, že také ne. Tak ještě jednu zprávu, která do určité míry souvisí s tím, co jsme před chvílí četli a o čem jsme diskutovali. The Global Finance uvedl rating nejbezpečnějších zemí světa. Česko předběhlo USA. Časopis Global Finance uvedl rating nejbezpečnějších zemí světa v roce 2019.
Odborníci vypočítali rating bezpečnosti 128 zemí. Brali ohled na pravděpodobnost vojenského konfliktu, úroveň zločinnosti a osobní bezpečnosti občanů, úroveň ekonomického rozvoje a pravděpodobnost živelných pohrom. Do první desítky nejbezpečnějších zemí se dostaly evropské státy s vyspělou ekonomikou a dobrým systémem zdravotnictví. Na prvním místě v ratingu je Island, na druhém Švýcarsko, na třetím Finsko. Kromě evropských zemí se dostaly do první dvacítky Katar, Singapur, Nový Zéland a Kanada. A teď si tipni tady v tom ratingu, v tom žebříčku, Martine, na kolikátém jsme místě my? No, nevím, povídej. To mě překvapilo totiž. Mezi 128 zeměmi obsadilo Česko 14. místo před Slovenskem, které se umístilo na 26. příčce. A zřejmě, domnívám se, to bude souviset s tím, že oni tady píšou, co všechno brali v tomhletom žebříčku při jeho vytváření v úvahu. A tady, kromě nějakých živelných pohrom a vojenského konfliktu a podobně a zločinnosti, což je u nás určitě na nízké úrovni, brali v úvahu totiž i úroveň ekonomického rozvoje. A proto se domnívám, že nejsme na 6. místě, jak se pořád o tom hovoří, ale že jsme na místě 14. Ale samozřejmě nevím, co to způsobilo. A hlavně, když se mluvilo o tom, že jsme 6. nejbezpečnější zemí světa, tak to zřejmě s největší pravděpodobností byl údaj od někud jinut, než tady z toho Global Finance. Tak ještě mohu přečíst, jak dopadly ostatní země. Japonsko a USA se ocitly na 43. a 65. příčce, nehledě na vysokou úroveň rozvoje ekonomiky. Je to spojeno s tím, že v Japonsku je velké riziko živelných pohrom a v USA je nízká úroveň osobní bezpečnosti kvůli velkému počtu zločinů spojených s násilím. Nejnebezpečnějšími zeměmi světa jsou podle ratingu Guatemala, Jemen a Filipíny. 23. ledna zveřejnil internetový servis pro cestovatele WeGo Place zprávu Solo Travel Safety Report 2019, v níž uvedl země, které jsou nejbezpečnější pro turisty jednotlivce v roce 2019. Nejlepšími zeměmi pro samostatné cestování jsou Singapur, Norsko, Island a Finsko. Na 5. místě je Uzbekistán. Za nejnebezpečnější byly uznány Venezuela, Afghánistán a Jižní Súdán. Takže Němci se k nám sice pohrnou, důchodci, ale podle tohoto výzkumu, zkrátka dobře, podle tohoto srovnávacího nějakého systému Global Finance jsme na místě 14. No, tak já si myslím, že jestliže to potáhnou ti naši havloidi, tak si myslím, že tu budeme mít za chvilku Afriku. No. A tak doufejme, že ne. Ono skutečně v plánu asi bylo to, že země V4 nebudou tolik zaplevelené. Tedy jasně. Dál radši budu ticho, nebo ještě dobře. Mě někdo naškne, že... No, tak nám už by to stejně nepomohlo. Že se nevyjadřuji korektně. No, tak nám už by to stejně nepomohlo. Ne, tak, to asi ne. No výborně, tak Martine, vzhledem k tomu, že už nikdo další nevolá, byť stále posluchačů nás poslouchá hodně, ale dneska se jim asi nechce volat, tak to nevadí. Tak zase příště se budeme těšit na živé vysílání, kde nebudeme stačit brát telefony, tak jak to obvykle bývá. A asi se tedy rozloučíme, co říkáš? Já si myslím, že jo. Já bych na závěr našeho vysílání všem posluchačům poděkoval za podporu našeho Svobodného rádia, velice si toho vážíme. Samozřejmě bych
vás požádal o určitou shovívavost, když se sem tam něco nepovede, nebo prostě ty telefony zlobí a tak dále. Nejsme v tom sami, víme třeba i od kolegů na Slovensku, že třeba ty telefony, když jdou do vysílání, tak ta kvalita také kolikrát není úplně nejlepší. Je to prostě problém, takže děkujeme všem našim slušným posluchačům a budeme se snažit, aby naše rádio bylo prostě takové fórum pro slušné lidi, které prostě chtějí skutečně se nikam dopředu posunout. Nebráníme se samozřejmě nějakým třeba jiným názorům, pakliže jsou kultivované. A dál bych ještě se tady chtěl taky vyjádřit, protože někteří lidé nesli třeba velice nelíbě některé ty názory pana docenta Valenčíka, tak já bych chtěl říct, že pan docent Valenčík je jinak velice kultivovaný člověk, my s jeho názory, se kterými nesouhlasíme, nicméně je to člověk, který je vnímavý, takže i diskuze s ním má prostě význam a my se této diskuzi nebráníme, já si myslím, že je to v pořádku. Daleko horší je diskuze s lidmi, které prostě vás chtějí osočit a prostě si vás vůbec neváží jako partnera pro diskuzi, tak skutečně tito lidé nebudou mít tady prostor. Zároveň bych všechny varoval před tím, aby se nestalo to, že budou tady zaplevelovat nějaké prostě naše diskuze, protože bychom potom museli přistoupit opravdu k tomu, že je definitivně uzavřeme a pak můžeme tady diskutovat maximálně v živém vysílání, kde je ta výhoda, že prostě všichni jsou takzvaně prostě odkrytí, to znamená, že je tam slyšet jejich hlas, přece jenom to není takové anonymní, a nebo případně ještě na nějakou mailovou komunikaci, to bychom teda velice neradi, takže prosím, snažte se chovat kultivovaně, tím to nemyslím na rodinu Svobodného rádia, na ty naši podporovatele, na lidi, kteří nás podporují a kteří jezdí na srazy, tam je to zcela v pořádku, ale mluvím takhle ke všem ostatním, takže bych vás požádal, jestli teda skutečně vám o něco jde, tak se snažte prosím chovat kultivovaně a myslím si, že pak to bude skutečně pro nás, pro všechny lepší. Co ty na to, Iveto? Tak já si nejsem vědoma toho, ale je pravdou, že já ty diskuze tolik nesleduji u nás. Já zkrátka dobře jsem s našimi posluchači maximálně spokojená. Já určitě. Jsme strašně rádi, že vás máme a tady to berte jako jasně. Takové upozornění, abychom vzájemně si zbytečně nepřidělávali problémy, ale jinak domnívám se to, co jsi říkal, Martine, to prostě dělá pár lidí záměrně a takový lidé budou vždycky a je skoro zbytečné, můj názor, tím se tě nechci nikterak dotknout, ne, s ním hovořit, protože jakmile k ním hovoříš, nebo jakmile čteš ty příspěvky, to je nejlepší to vůbec nečíst, tak samozřejmě jim dáváš to, co oni chtějí a co oni chtějí, je pozornost. Pozornost a v té pozornosti je jasně. Energie, takže když člověk jim tu pozornost nedává, tak oni se unaví a jdou jinam. A to si myslím, že je nejlepší lék na všechny lidi tohoto typu, protože každý, kdo chce o něčem diskutovat a tříbit si vědomosti a tříbit si názory, tak každý takový člověk je schopný se vyjadřovat kultivovaně. Jasně, ještě tady nám teda přišla SMS-ka, i tady přečtu, poslouchám Dynamit a před ním jsme zaslechli o jednotce blbosti Petříček. Prosil bych doplnit o této jednotce, když ji budou posluchači užívat na běžné blbce a hovátka, měli by dodržovat množstevní průměr a neužívat tuto jednotku jako jednotku pro nukleární hovada v základní velikosti, jde to i tak. No tak je to možné samozřejmě.
Ale ne, to konečně někdo napsal něco k tomu, jak pan Petříček se prezentuje a bohužel tím pádem prezentuje i nás v zahraničí a v souvislosti s tou jeho cestou na Ukrajinu a s tím vším, co pronesl. Tak jestli jsi všimnul, nebo možná, že jsi narazil někde na vyjádření někoho z našich představitelů vládních a podobně, nebo pana prezidenta a tak dále. Já jsem na nic takového nenarazila, ale alespoň se objevilo toto vyjádření v tom smyslu, že pan Petříček teda je jednotka hlouposti nebo blbosti, nebo jak to přesně, jak to přesně bylo formulováno. Tak jsem to přečetla, protože jsem byla potěšená, že alespoň někdo uvedl celou tu věc, která nás všechny poškozuje na pravé, na pravou míru. No tak pan Petříček, že jo, se taky už chystá třeba na tu Ukrajinu, že jo? On má, tak on každopádně tímhletím odpálí ČSSD, ale aby tím neodpálil také celou Českou republiku. No. Ten nadpis zněl: jeden Petříček, jednotka blbosti. Po ministrových pozdravech z Ukrajiny se právník už neudržel a tím právníkem byl pan Jiří Vyvadil. Jasně. Výborně, super, mějte se hezky, vážení posluchači. Náš čas teda vypršel a my si teďka dáme teda bleskové zprávy a pak čeká na vás další program. Doporučil bych taky Konec civilizace od pana Huxleyho. A předtím ještě bude Nikola Tesla. Ano, a Nikola Tesla, samozřejmě, pardon, já se omlouvám, že to nevadí, nemám takové... To nevadí, to je v pořádku. To nemám takové načtené... Nejsme hot na té České televizi, no nedá se prostě nic dělat. Takže my vám přejeme hezký večer a za chvilku jsou bleskové zprávy. A Iveto, já děkuji. Děkuji všem za poslech a že jste přetrpěli ten zlobivý telefon, takže i tak vaše názory byly k věci a děkujeme za ně. Hezký večer.